A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Maroš Kramár a Tamara Kramárová. Maroše Kramára vám jistě nemusím představovat, je to takový zázrak přírody, který vypadá pořád stejně, herec slovenský, český, český, slovenský, ale daleko zajímavější je Tamara Kramárová, jeho dcera, půvabná nečekaně, ale taky zpěvačka začínající. A je nám potěšením, že jsme vás mohli pozvat oba dva. Maroši, my bychom se měli domluvit, jestli budeme mluvit česky nebo slovensky. Já bych mluvil česky, ale ty si můžeš vybrat, viď? Mně je to úplně jedno. Jak no ne, vyber si, abys neměl pak na Slovensku honičku, problém, že tady mluvíš česky. No, to mám, to mám. Ale oni mě to vyčítají, že proč tady mluvím česky, když Češi úplně... Ignorujou? Ne, rozumí. Jo, takhle. Ale ty mladší už ne, proto já musím moderovat v češtině, protože děti už nerozumí. Ale tak když moderuješ v české televizi tak dlouho, český. Tak není divu, že to pro tebe není problém. No, není to problém, protože jsem studoval v Brně. To je taky pravda. No, takže tam jsem se učil češtinu, pak jsem tam rok byl v Mahence v divadle. No to my nemáme vůbec kde se učit slovenštinu. No, to nemáte, no. Protože v Brně my nemáme slovenský hodiny. Jako. No, ale můžete chodit na Slovensko studovat. Do Nitry, nebo jako... Do Nitry, no, třeba. A tam jsem byl v divadle, no. Víš, a už jsem prešel do slovenčiny. No, ale víš... je pravda, že mi píšu Slováci, že prečo hovorím tu po česky, a Češi zase mi píšu, že vrať se domů ty slovenská čabajka. Takže já to mám špatně i tam. Podívej. Ale zase s oblibou říkám, na Slovensku hovorím vždycky s oblibou, že keby oni věděli, že já tu za den zarobím tolko, čo oni za měsíc, těž by hovorili po česky. Dobrý. A tohle... teda to bym dal. A nech jich aj šlak trafí. Takhle, my tohle asi vystřihneme, tenhle kousek. Škoda. Můžu vám nabídnout, napijte se, zatímco tatínek mluví, to bude na díl. A... Nevadí ti, že sedíš vedla. Cestou sama pýtala, že kde bude sedět, lebo že se ťa trošku bojí. A já jsem hovoril, že už se nemusí. Nemůžeš posuzovat lidi podle sebe, Maroš. Já jsem věděl, že ty jsi dobrý. Ne, ty jsi ten typ, co dobře vypadá, ale vevnitř už to nefunguje. Ale nevadí, přesto se nějak prokoušet. Ale jestli ti to nevadí, tak my se známe dobře, já tě moc rád vidím. Korte, když se nám takzvaně zhoršily ty vztahy, tak bych chtěl dát najevo, že se nám nezhoršili Čechům a Slovákům, to oni si tady vydovádějí politici, ale my si ty vztahy zachováme. Ale vás bych se rád zeptal, tak vy jste začala zpívat, ale on to nebyl původně váš koncept, že ne? Nebol to úplne vždy plán, alebo teda možno bol, ale trvalo mi to... Bol takový ako sekundárny, jak říkáme my Češi. Áno, plán B. Plán B. Ste studovala v Británii. Študovala som... Brightonu nebo kde? Brightone, áno. Kognitívnu neurovedu. Kognitívny neurovedu? Moje veľký hobby, no. No. Kognitívny neurovedu. Tam bola aj tá umelá inteligencia. Mm. Tá tam je taký, tá teď ale zblbla trošku. Trošku to. A to študovala preto, aby ocinka pochopila. Bo, vieš, veľakrát mi nerozumela, hovorí, idem to študovať, aby som vedela, kto si vlastne. Kto si vlastne, no. Ne, ne, ale tak to je pravda, to je zajímavý, kognitívny neurovieda souvisí s umělou inteligencí. Áno, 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 to bola veľká časť toho, ale teda nechytilo ma to, ako vidíme, a teraz robím hudbu. No, ale tak vy ste s tým začala v tom Brightonu, nebo kde to bol nejaký školní večírek, nebo tak nejak to začalo, nebo jak? Tam bola taká... poškolská aktivita, jo. Že sme chodievali hrávať do rôznych podnikov. Aha. Všetci kamaráti a tam ma to vlastne chytilo. A každý týždeň som niekde hrala a potom som si povedala, že tak idem písať aj vlastnú. No ale přitom, tam to bola väčší výzva, na Slovensku by vám sice jenom trošku pomohlo, že ste tady dcera Maroše, že jo, Kramára. Mm. To je nejaký jméno na Slovensku i v Česku, tak... Bo toto bolo asi väčší výzva, že ste si to skúsila v Anglii, ne? No väčšia výzva a menej tlaku.
Mintlaku? Lebo to vlastne nikoho nezaujímalo. No, to je pohodlný, co? Takže to je veľmi fajn pocit, hej. No, ale ta, no, ty seš pyšnej, ne? Ja veľmi. Veľmi. Áno, však to vidíš, nie? Vidím. A ty máš ešte syna, že jo? Dvoch. Ešte dva syny, ano, jo? Vás. Všechno z jednoho manželství? Áno. Prosím tě. Ano. Co se stalo, nebo co? Ale nie je všetkým dňom koniec. No tak, nevyhrožuj. Biologii nepřelstíš. To vyhrožuju sám sobě. No ne, tak ty seš hyperaktivní herec pro mě, protože ty hraješ nejen na Slovensku a v Česku a v televizi na Slovensku a v Česku. A ještě k tomu, moc si to málo kdo uvědomuje, ale to znamená ještě to ježdění, že? To je strašné úplně. A ne, do toho ty si vymýšlíš ještě takový ty tvoje specialitky, že hrajete v bytě to představení, co jsem četl, že trvá asi 4 hodiny. No 4 hodiny od příchodu hostí až po odchod hostí. Jo. O 6. si vítám hosti, každého zvlášť, u mě v staromládeneckom byte, mají tam pohostě. Pre to, len pre 30 ľudí a je neskutočné, ale asi 70% Čechov mi tam chodí. Je to neuveriteľné. Oni tam zablúdili nebo čo? Nie, to by si sa čudoval. Fakt, ale Karlové Vary, Písek, Brno, Praha, Ostrava, ale samozrejme Košice, Prešov, ale to tady, my tady nemáme takú atrakciu. Nemáte, nemáte. A fakt merajú aj 600 km hotel a u mňa strávia krásne 4 hodiny na takom divadelnom večierku, kde počas toho večera hráme dvojhodinové predstavenie enigmatické variácie, preložené tajomné variácie. A je to Erik Emanuel Schmidt, Francúz, filozof. Krásna hra o živote, o láske, o manželstve, o sexe. Každý, kto tam bol, my tam máme také kriny, kritiky, kroniky a píšu tam krásne veci a každý píše, že aj on niečo z toho zažil. Ale to si sám zajdu možná tam, čoveče. Jak často to hraješ tohle? Vieš čo, mali sme, predvčerom sme mali 390 reprízu. Ježišmarja, a jak 390. Často to je? Tak ako kedy, ako mám čas, lebo jo. Veľa toho času nie. A ešte mám takú susedu, ktorej sa to nepáči, takže brzdím to, brzdím to. No, nie ty... čas, 3-4 krát do mesiaca. No a taký skús dať nejakou malou roli sousedce, ona sa uklidní, ne? Nehovorme o nej. No ale tak to není všechno, to, to máš víc, že jo, tých svojich závazků. Hey. A k tomu to ježdení, ako to tam... Honzo, víš, jak to je? Keď bol ešte, kedysi bola Československá televízia. Áno. Jediná, hej? A kto sa objavil napríklad v pondelkovej inscenácii zo Slovenska, tak bol známy po celom Československu. Áno. Dnes je veľa televízií a keď hráš v jednom seriáli, tak ťa poznám 300, 400 tisíc, 500 tisíc. To už je dosť, hej? To je dosť. A preto ja som v každej televízii. Jo, aby se to posčítalo. Aby to ako kedysi, ako ale keby počkej, viedli. Ale řekni mi to ježdění, to je na tom únavnější než to hraní, to je. Moderování, to, je. To všechno je docela dobrý. Ale jediné, to... čo robím, keď sa vozím hore dole, ja mám diktafón, tam si nahrám texty. Aha. A cestou do Bratislavy sa učím slovenské texty a cestou do Prahy české. Jo, akože si to pouštím. Jo, ja si tam pouštím, no. Ja som šoferovala potichu. Ja, tatínek si sám vedľa... Nahrával dymu. A rozprával sa sem so... Nahrával som si teraz texty, lebo v noci, keď pôjdeme odtiaľto domov, tak sa učím, lebo ráno už točím o 8. Niekedy je o 6. A myslíš na to, že si budeš musieť udiať třeba voľnejší tempo taky? Áno, chystáme sa. Vo štvrtok teraz sa chystáme, ideme spolu, my dvaja, do Egypta. Jdete spolu, jo. Na 8-9 dní ideme sa spoznávať. Takhle. Táta se raduje a vám se tam chce? No, áno, ono ale, my sme nikdy podľa mňa neboli sami dvaja spolu týždeň. Tak to máte pred sebou možná pekný týden. Nikdy v živote. No. Čo hovorím, ideme sa spoznávať. Se poznávať. No. To môže byť dobrodružstvo. Poznávací zájazd. A jenom vy dva, nikto další z rodiny? Nikto, nikto, len my dvaja. Jo. Ano. Lebo ďalší dvaja tí synkovia majú školu a s Timurkom našli som bol... Našli si výhovorky. S Timurkom už som bol. S tým som bol v Tajsku na poznávacom zájazde. To je pre chlapcov lepšie. Jo. No. S Tamarkou idem... Ideme pozrieť vykopávky. Vykopávky. No tohle je takový intelektuálnejší, tam to bolo zážitkový. Áno, áno. Jo, jo. A preto vidím... sme tu teraz, to máme ako tie vykopávky. Ale už vidím tie syny, ako chodí doma a říkaj, táta hrozí Egyptem. No, ale tam máš pravdu. My sme minulý rok, som ich zobral všetkých. Na Vianoce. Na Vianoce. Také krásne Vianoce zažili. Tak sa tešili domov.
Jo? No, boli na púšti, na motorkách, na ťavách, boli v ponorke. Ja som priniesla takú spoločenskú hru, také otázky, že aby sme sa trochu spoznali. Áno. Tak dostali sme sa na trečiu. A potom sme sa pohádali a potom sme šli spať. No tak víte, ono to, tak ta daň tomu, že tatínek jak si je úspěšný, je ta, že toho času má míň. Málo. Ano. Má ho málo, no a druhá věc je, ono zase, kdyby jak si nebyl úspěšný a byl doma pořád, ono by to asi lepší doma nebylo. Pojďme do týchto tém. A co tomu říkáte, Tamaro, že táta je tak úspěšný na Slovensku i v Česku? Tak vy jste s tím vyrůstala celý život, ne? Ano, ano. A co vám říkali ve škole třeba děti? Ani nič. Nič? Skôr doma to bola vždy téma, že v sobotu musíme pozerať. Jo, vy ste měli povinný koukačky, jo. Zázraky príležitosti. A celá rodina. Ale samozrejme radi a s obdivom. A nie je to pravda. Ale niekedy sa dialo také, že prepíname a naozaj na každom kanáli... Kde šel táta? Ja som měli pocit, že sám rozbila televize, ne? Čo sa stalo, no? A to spíš máma, ja nie som doma nikdy, ale to máma im skôr hovorila, že už ste dlho tatínka nevideli, zapneme si telku. Tátu uvidíš zase v sobotu. No, no, ale my sem tak na vás reagovali, ako na dceru herce, že jo, tak to se tomu nedá zabránit, no. To k tomu patří. Je to tak, no. No, ale oni některý se s tím hůř vyrovnávají, některý líp, vy jste na tom jak? Já jsem asi v pohodě. Jo, tak ona si naopak potřebuje od tebe odpočinout a ne s tebou je do Egypta. No, tak odpočívala v Anglii teďka. A 4 roky. No, 4 roky. A vy jste to tam vystudovala, ten obor, tý kognitivní? Nebo? Ano, ano, 3 roky bakalára. A už aj magistra, no, ale z hudby. Magistra hudby už, to jste změnila, jo? Hej. Aha, já jsem se chtěl zeptat, co byste mohla dělat s tou neurovědou? Jako, jak se ta profese jmenuje? Neurovědec? No ne, ale kde pracuje neurovědec? A všelikde, možně. Buď teda s tou umelou inteligenciou, aha, alebo se dá jíst učit, zůstat v akadémii, alebo robit výzkum, alebo si spravit nějakou lékařskou nadstavbu a věnovat se neurologii. Tak to jste víceméně dala stranou, protože... Teraz hudbanom. Teď vyhrál zpěv. A vy se doprovázíte na to nějak, nebo ne? Já hrám na gitare. Na kytaru. A na klavíry, ale teda vystupujem s gitarou. Jo. Mm-hmm. A s kapelou. A vy jste studovala od mladá piano a kytaru? Piano ano. On za to může. Já taky chodil na piano, mě tam taky dali rodiče a vyhodili mě. Aha, tak. Za měsíc, no. Já jsem nemala to šťastie. Mě to hrozně nebavilo. Mě to bavilo. Mě to hrozně bavilo. Ale ona volala mamince, že to nepůjde, no. Takže tatínek vás přihlásil na piano a kytaru jste si našla sama. S tím, že piano, že rok zvládneš, 3 roky zvládneš. No, to měl pravdu. Bylo z toho 9 rokov. A potom som začala hrať na gitaru, ale to už som sa sama nejak doma a spev prišiel neskôr. To je jedno, ale bylo to k dobru. Bylo. Vtipné bolo, keď som išla do toho Bryntonu a ja som tam prvýkrát za neho pricestoval a pýtam sa, čo budeme robiť, Tamarka, večer? Ona, ideme do pubu. Ja ho tiež začala piť, lebo som nikdy nepila. A že nie, ja tam hrám. Ona, čo tam hráš? Karty. A my sme prišli, ona tam si požičala gitaru od niekoho a postavila sa k mikrofonu a hrala a spievala. Ja som sa pozeral, akože ja som ho nepoznal vôbec. Lebo doma nikdy nič. Ne, lebo pre mňa nový človek, úplne nový človek predo mnou stal. A to je dojemný moment. No je. A to ten Brighton, ten ju oslobodil od toho mena, tam ho nikto nepoznal, nikto ho nehodnotil, že dcera nieko. A tam sa ona otvorila úplne a to bolo no úžasné. No to si mal štěstí, že sa ti dcera povedla taky, víš? No jo, no. To ste mohli ísť do pubu, ona by se zlila, až no, byste to... doma.